takhle se ten delfín pohybuje. Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás dneska tuhle panenku. A je to tedy panenka, která dokonce umí plavat. Jmenuje se Bouncing Babies Benny and Pony od firmy Simba. A tahle panenka doopravdy umí plavat, ale samozřejmě i sedí. A ještě je tu tenhle malý delfín, který taky plave. Je na baterky a je tady tenhle chlapec a tahle holčička, to je tedy asi Bonnie a ten chlapec je Benny, tady ještě tomu tahle aplikace a teď to tedy rozbalíme a podíváme se na tu panenku. Tak nejdřív se podíváme, jak vypadá. Má blonďaté vlasy s malými culíčky. Ty vlasy se nedají česat, je to tedy z umělé hmoty. Má velké blonďaté oči, vyplazuje jazyk a má růžové plavky a z takového neoprénového materiálu. A asi bude tedy rychle schnout. Ruce a nohy se dají pohybovat a jestli to slyšíte, tak to dělá takový klik a tak panenka bude plavat. A panenka elektronická není, celé to funguje pomocí tohohle delfína. Tady se dá odlepit tenhle suchý zip a tady je tohle propojení té panenky a toho delfína. Ten delfín je tedy na baterie a když to zmáčknu, tak delfín vibruje a takhle by ta panenka tedy měla plavat. Já to teď zkusím k sobě připojit. Tak ještě se mi to nepodařilo. No, je to trošku složitější, když to tam není pořádně vidět, ale mně se to tedy podařilo a když delfína zapnu, tak se panenka pohybuje a ten delfín vlastně tu panenku ovládá a ten delfín takhle sedí na bříšku té panenky. To byla tedy taková zkouška na suchu. A když ji pohnu nohama a rukama, tak už plave trošku jinak. Musím říct, že je to docela zajímavý princip. A vlastně ten delfín celou tu panenku ovládá. A teď vyzkoušíme ještě panenku ve vodě. Tak tady máme tuhle bedinku naplněnou vodou. Je to tedy docela malé, ale na zkoušku to snad bude stačit. Tak, takhle to potom vypadá. A nohy a ruce se jí pohybují a potápět se tahle panenka nechce, je pořád vlastně na hladině vody a ten delfín se najednou začal otáčet. Asi jsem to nepřipevnila úplně dobře. Teď je tam zpátky a znovu zapnu a teď je tedy vidět, jak kope nohama ve vodě. No lepší by bylo vyzkoušet to v nějaké větší vaně, ale tu možnost teď nemám. Ale myslím, že i tak ta zkouška vyšla docela dobře. Panenka je docela hodně roztomilá. Nevím, jestli tady může plavat na břichu. To vypadá, že ten delfín to nezvládne, takže jenom pohyb na zádech. Ale každopádně různě pohybuje těma rukama a nohama a potom panenku člověk jenom prostě vyndá a ona uschne. Ten materiál schne docela rychle. A to už je tedy všechno k téhle Bouncing Babies panence. Budu se samozřejmě těšit za palec nahoru. A ahoj zase příště, uhraj si se mnou,
Hračky pro děti.